No, myslím si, že z toho, jak jsem to sama pocítila teď na panelu, tak je to o sdělování zkušeností, o tom, že ty lidi mezi sebou komunikují, o tom, že ty ženy si řeknou svoje zkušenosti, vymění si názory, a to je úžasně skvělé v dnešní době, když se všechno vyměňuje jenom přes sociální sítě. Jak vnímáte pozici žen v dnešním dynamickém prostředí? No tak já to mám dost nastavené, protože já si myslím, že šikovná žena, ambiciozní žena a žena, která chce, si dokáže vydupat svoje místo na slunci. Nesnáším pojem kvóty, nesnáším určování kvót. Sama jsem před dvouma lety připravila kolekci gender, která byla útokem na tady ty věci. Jediné, k čemu mám výhrady, tak ač to v mém oboru není, tak že ženy by měly být možná trochu líp ohodnocovány v porovnání s muži určitě. A vy jste spokojená se svým platem? No tak já si ho dávám sama a vím, kolik si můžu dát, kolik můžu utratit, takže já jsem maximálně spokojená. Čím jsou české ženy výjimečné? Jsou výjimečné svojí krásou, svojí emotivností, a to si myslím, že je společné pro české a slovenské ženy, ale čím jsou nevýjimečné, tak tím, že chtějí splynout s davem. To je největší chyba českých žen, protože jako nemají touhu a možná odvahu experimentovat a být sami sebou. A co podle vás přinášejí ženy do biznisu? Emoce, takový všeobecný vyvážení. No a já si myslím, že spoustu věcí, které ten biznis posouvají dopředu. A ještě se zeptám, jestli máte rozečtenou nějakou knížku, tak jestli jo, a jakou? Budete se divit, ale mám rozečtenou Janu Eyrovou v angličtině. A pak mám rozečtenou pohádku Malá mořská víla taky v angličtině. Jednak je to proto, že potřebuji vždycky každý večer přečíst něco, a protože už nějaký pátek pracuji na své angličtině, tak to mám v anglických verzích obojí.